Budeme-li chtít vytvořit kontingenční tabulku z více zdrojových tabulek, tak existují v podstatě dva základní scénáře, jak ty zdrojové tabulky propojit. Buď mají společný jenom jeden sloupec a my vlastně vytvoříme relaci mezi těmi tabulkami a o relacích Excelu už jsem jedno video natočil, a nebo mají společné úplně všechny sloupce, ale liší se jen řádky a my vlastně ty řádky budeme chtít takhle poskládat nad sebe. A o tom vám právě řeknu tady na tom videu. Pojďme se podívat tady na ten příklad. Mám tady na každém listu jednu tabulku, přičemž ve všech tabulkách mám seznam notebooků. Všechny tabulky jsou úplně stejné, pokud je o sloupce, to znamená, mám tam vždycky ID, potom výrobce, pak úlop příčku displeje, operační paměť, úložiště, grafický výstup a cenu. To je ve všech třech tabulkách stejné, ale v každé tabulce mám jiné řádky, jiné jakoby záznamy, respektive jiné konkrétní notebooky. A to i v jiném počtu. A já budu chtít vytvořit jednu kontingenční tabulku ze všech těch tří tabulek dohromady. To znamená, že vlastně budu chtít ty tabulky jakoby spojit do jedné, takže vlastně spojím, takže vlastně dám řádky všech těch tabulek nad sebe a potom z toho výsledku udělám kontingenčku. Těch možností, jak to vytvořit, je více. Já ukážu ten postup, který si myslím, že je nejlepší, nejefektivnější pro práci, což je použití doplňku Power Query. Díky němu právě budeme moci tabulky spojit, tak jak jsem řekl, ale v tom Excelu se to vůbec nějak neprojeví. V tom Excelu bude rovnou až ta výsledná kontingenční tabulka. Tak pojďme na to. Půjdu do první tabulky a ve chvíli, kdy mám označenou jednu buňku té tabulce, tak na kartě data tady kliknu na tlačítko z tabulky nebo oblasti. Když na to kliknu, tak vlastně budu převádět tu tabulku na tabulku podobně, jako bychom to dělali klávesovou zkrátku Ctrl T, takže tady dám pouze OK, ale navíc tu tabulku i načtu do toho Power Query. Takže pokud budeme chtít, aby ta tabulka byla v rámci toho Power Query, aby s ní umělo pracovat, aby ji umělo načíst, tak musí ta tabulka být opravdu převedena na tabulku. Tak, teď se mi otevřel Power Query, mám tady tu tabulku načtenou a jediné, co v tuhle chvíli potřebuji udělat, je to zase zavřít. Takže já tady vlevo kliknu na Zavřít a načíst na dolní polovinu té ikony a zvolím tady možnost Zavřít a načíst do. A zvolím, že chci pouze vytvořit připojení. To znamená, že to pouze bude v tom Power Query, ale nikde v Excelu se to zatím zobrazovat nebude. Kliknu na OK a v tu chvíli se mi tady vpravo otevře panel kde i vidím to připojení na tu tabulku. Tabulka 1 se to pojmenoval. Samozřejmě my bychom to mohli přejmenovat buď přímo tady na kartě návrh tabulky, anebo i v tom Power Query, což já možná ještě udělám za chvíli. Ale teď budu muset samozřejmě přidat i ty další dvě tabulky úplně stejně. Takže půjdu na notebooky 2. Opět na kartě data kliknu na tabulky nebo oblasti, opět na OK. A opět se mi to načte do Power Query. S tím, že tedy tady bych právě mohl tu tabulku přejmenovat, takže místo tabulka 2, já možná smažu to slovo tabulka, napíšu notebooky 2, enter, a možná to samé udělám i u té předkozí tabulky, takže ještě kliknu tady na tu předkozí tabulku vlevo a zase tady na stejném místě vpravo to přejmenuju na notebooky 1, enter, a opět to zavřu, takže dám zavřít a načíst do, a opět tedy tady zvolím, že chci pouze vytvořit připojení, přičemž vidíte, že už tady mám teď dvě připojení, notebooky 1 a notebooky 2. Půjdu ještě na tabulku 3 a udělám úplně to tež. Zase data z tabulky nebo oblasti, OK. A když se to načte, tak opět přejmenuju na notebooky 3. Enter. A opět tedy zvolím zavřít a načíst do a vytvořit připojení. Tím jsem vlastně všechny tři tabulky převedl na tabulky, pojmenoval je a zároveň dostal do toho doplňku Power Query a tam právě s nimi můžu pracovat. Můžu začít tak, že na kartě data opět úplně vlevo rozkliknu načíst data a zvolím tady dole možnost kombinovat dotazy. A tady jsou dvě možnosti, jak je kombinovat. Buď je sloučit, anebo je připojit. Sloučit by v podstatě znamenalo vytvořit mezi nimi relaci, což je další možnost, o které jsem mluvil. A připojit je přesně to, co chci. Já budu chtít by ty řádky těch tabulek dát právě nad sebe. Takže já zvolím připojit. A tady v tom okně si můžu vybrat, jestli chci připojit pouze dvě tabulky, nebo tři, nebo více samozřejmě. Já mám tři tabulky, takže musím zvolit tři nebo více. Tady vidím všechny ty tři tabulky a jednoduše zařadím doprava všechny tři, které chci spojit. Takže vždycky na jednu kliknu, kliknu na přidat a takhle je tam postupně vložím. A když mám tady všechny tři, dám jednoduše OK. A to, co se stane, je, že v Power Query mi právě vznikne spojená tabulka, která se tady jmenuje jako připojit. A klidně to třeba pojmenuju notebooky a třeba vše. Tímto ale ještě nekončí, ještě nemůžu z téhle tabulky hned vytvořit kontingenční tabulku. Měl bych si ještě prohlédnout, jestli v ní není někde nějaký problém. A když se na to podíváte, tak... Tady si můžete všimnout, že je jeden problém, že mám tady dvakrát sloupec operační paměť, i když samozřejmě v každé tabulce je ten sloupec jenom jeden. Proč? Protože ve dvou tabulkách jsem měl název operační paměť a v závorce jednotku, že to je v gigabajtech, a v jedné tabulce jsem měl napsáno pouze operační paměť a už tam jsem v těch závorkách ty, ty gigabajty neměl. Takže je dobré si vždycky projít ty názvy těch sloupců, případně se podívat, jestli v nějakém sloupci není nal, jakmile je tam nal a vidím, že prostě z, ze dvou tabulek se tam vložilo nal, pouze z jedné tabulky jsou hodnoty a z té tabulky, ze které se vložily hodnoty, tak se zase do toho druhého sloupce vložilo nal. Jakmile tohle to nastane, tak je jasné, že to je vlastně ten stejný sloupec, akorát je jinak pojmenovaný. Takže já pouze potřebuju jít do té jedné tabulky, kde to je jinak pojmenované a pojmenovat to stejně. Takže já si najdu tu tabulku, myslím, že to je notebooky 2, já samozřejmě bych měl postupně procházet jednu podruhé, abych zjistil, která to je. Já se podívám do tabulky notebooky 2, tady vidím, že je pouze operační paměť bez té jednotky GB, takže já dvojkliknu do toho záhlaví, přejmenuju to tak, aby tam tedy zatím bylo mezera a v závorkách GB, stisknu Enter a když se teď podívám do notebooky vše, tak už bych tady měl mít pouze jeden sloupec operační paměť GB, kde uvidím úplně všechny hodnoty, takže žádné nal hodnoty tam nejsou. A takhle bych měl projít všechny sloupce, jestli náhodou tam nejsou hodnoty nal. Další problém je tady se sloupcem ID, protože v každé tabulce to ID začíná jedničkou a zvyšuje se po jedné, což samozřejmě v té výsledné tabulce nedává vůbec smysl, protože tady mám několikrát jedničku, několikrát dvojku a ID samozřejmě má být jedinečná hodnota. Takže v tuhle chvíli sloupec ID vůbec není k ničemu dobrý, takže já kliknu na záhlaví pravým tlačítkem myši, zvolím odebrat a možná, že teď ta data už dávají smysl a teď se z těch dát Dá teprve opravdu vytvořit ta kontingenční tabulka. Takže já opět kliknu na zavřít a načíst do, ale tentokrát zvolím sestava kontingenční tabulky a zvolím i existující list, protože já už jsem si tady připravil jeden list na začátku kontingenční tabulka a v něm třeba do buňky A1 to budu chtít umístit. Tak kliknu na OK. Tak vidíte, že teď už začíná vytvářet kontingenční tabulku. Mám tady všechna ta pole. A pokud teď třeba jenom zvolím, že chci vidět výrobce, takže je dám do řádků a třeba celkovou cenu, celkové v podstatě tržby, takže je dám do hodnot, tak teď bych to měl vidět ze všech těch tří tabulek. Samozřejmě, teď už se to chová tak, že jsou ta data všechna najednou a já už nemám šanci je zase rozdělit. Kdybych chtěl. V té kontingenční tabulce mít šanci si to ještě nějak rozdělit, třeba to filtrovat, tak abych viděl data jenom z jedné té tabulky nebo z druhé nebo z prvních dvou a třeba ne z té třetí, tak bych musel ještě mít tady jedno pole, které by mě vlastně odlišovalo jednotlivé ty tři zdrojové tabulky. Tak já to můžu vyřešit tak, že půjdu opět do toho Power Query. Takže já zase na kartě data tady rozkliknu na číst data, zvolím spustit editor Power Query pouze, protože vlastně nic konkrétního dělat nechci, pouze chci otevřít tedy ten editor. A v každé z těch jednotlivých tabulek si já můžu vytvořit sloupec, do kterého napíšu třeba název té tabulky a potom ten sloupec se mi spojí do té výsledné tabulky a uvidím tam vždycky tu hodnotu názvu té tabulky a podle toho můžu potom tu kontingenční tabulku filtrovat. Takže v první tabulce notebooky 1, když jsem, tak přepnu tady na záložku přidání sloupce, zvolím, že chci přidat vlastní sloupec. Řekněme, že ten sloupec třeba nazvu zdroj a jako hodnotu do něj napíšu tedy rovná se a za to do úvozovek, protože se jedná o text, napíšu například notebooky 1. OK. A vlastně úplně to též udělám i v každé další tabulce. Vidíte, že se mi tady přidal opravdu sloupec zdroj, kde mám hodnotu notebooky 1. Takže půjdu do druhé tabulky, opět kliknu na vlastní sloupec. Musím ho samozřejmě nazvat stejně, to už víme od předtím, protože pokud bych ho nazval jinak ten sloupec, tak by se nespojil s tím předchozím, takže všechny se musí jmenovat stejně, aby se propojili do jednoho stejného sloupce. A sem samozřejmě napíšu notebooky 2. OK. A ještě půjdu do třetí tabulky, opět přidám sloupec, který se bude jmenovat zdroj, nazvu ho notebooky 3. OK. A teď, když půjdu do té výsledné tabulky notebooky vše, tak bych tady měl mít ten sloupec zdroj a v něm vždycky uvidím název té tabulky notebooky 1, 2 nebo 3. A toho právě můžu využít v té kontingenční tabulce, takže já opět zavřu Power Query, dám pouze zavřít a načíst. Když teď aktualizuji tu kontingenční tabulku, tak se mi tady objeví to pole zdroj a já ho například můžu dát do řádku nad toho výrobce a v tuhle chvíli vlastně uvidím přehled všech těch tří tabulek. Takže vidím každou jednotlivou tu tabulku zvlášť, ale pak je vidím samozřejmě i sečtené úplně všechny dohromady.